No a jsem strašně moc rád, že dneska nemusím říkat, odkud jsem přicestoval, protože vždycky před touhle písničkou říkám, přijel jsem k vám z Turnova, je to kousek od Lišného, kde se v 80. letech vyráběly Cčka jako v jediné fabrice v republice. Tady to asi všichni víte, ale je perfektní, když tohleto člověk může říct na Slovensku, nebo jako teďka v dubnu v Chicagu, kde jsem byl hodně na měko, když jsem potom viděl v Chicagu na klubu, kde jsem vystupoval Michalovit Revival v podání Honzy Bartoše, Disco příběh. Nikdy jsem nevěřil, že se tam dostanu, ale každopádně moc rád jsem tam říkal, odkud jsem. Takže jdeme na to. Cčka!